Je to o dívce, která se jmenuje Honda a on se jmenuje Hitachi. Oba dva mladí japonští mládežníci bloudí krajinu vycházejícího slunce. Ona má ráda botaniku, pěstuje květiny, má takhle velkou sakuru a teďkon... On, ano, ona pěstuje květiny, ale jo, aha. A právě proto hledá velký rýžový klas. Boušku, palečku, mistře zvuku, nenatáčejte tohle. Já chci, aby to bylo pro děti do škol, ta kazeta. Tak tu japonskou. A to je všechno!